Tohle je moje normální myš a tohle je ta nejlevnější myš z Kauflandu, kterou jsem speciálně koupil pro tohle video. Podaří se mi vyhrát, co zjistíte v dnešním videu. Dejte like a odběr a jdem na to. Dal jsem si teď nějaké asi dvakrát sumu nebo nějak taky na rozehrátí, kámo. A ta myš už je jako hned strašně malá. Ty tady ty postele, kámo, senčí úplně totálně. Pojď, kámo, rychle tady zkusím a doufám, že mu zničím postel, to bylo jako pro něm nice. Boom, je zničené, ale no tak to jsem dead, ale to je jedno, kámo, zničil jsem mu postel. Tak bum, koupím si ještě takhle zase a nástroj. Jinak budu strašně moc rád, pokud tohle video sdílíte, pro mě dala totálně moc práce. Já tak toho určitě nedám, no GG jsem ve voidu. Ještě když mám tak strašně trash myš. Ok, tak chcípli zbyt nevadí, ale na první hru co v pohodě. Ok, protože jsem špatný, tak jsem dal skvady a doufám, že tentokrát už to vyhrajem. Doufám, že borci aspoň teď obestaví postel. To by se mi hodně hodilo i na video, že jo? Kdybych aj k tomu vyhrán za takové troš vyšší. Ahoj, kámo. Nádhera, kámo, já jsem skoro nic neudělal, snad jak jsme vyhráli. Jdem na Skyward, je to víc trochu férové. Tak hraje se na tom totálně blbě. Tak k tomu já ještě ani hrát neumím. Pojď, kámo. Fair aspekt. Ok, má dvě hapka, pojď. Nice, kámo, vyhrali jsme. Vyhrali jsme na téhle myši GG. A zkusíme na tklače. Ok, chcípl jsem GG. Ok, kámo, abych si to otestoval i na jiném serveru, tak tady jdu teď na knockback v A. Že jo? Nice, máme auš kill. Jak to já moc se omlouvám, že tohle video vychází tak pozdě. Já jsem neměl skoro vůbec čas. Ok, jsme tady znova na Hypixel, nevím proč, prostě přijde mi to tady lepší. FBI, open up! Ajajaj. Budu strašně moc rád, pokud dáte like a odběr, pro tyhle videa dají hodně zabrat, fakt mega dík. Tam ještě není dobrá, že jo, takže musím být dobrý já, že jo, aby to dávalo smysl. Jo, pán bože, dal jsem water bucket clutch. To je pohoda. Nice, kámo, já jsem to klačil. Mám půl hapka, GG. Tak zkusíme hlavně rášnu, hej, jak tam čeká. Doufám, že se nestane to, co předtím. Nice, kámo, klač. Pojď, kámo. Nice, zhodili jsme ho. Já musím ho teď rášnu, ne, pane bože. Ty jsi ten největší kokot. A teď musím splnit různé úlohy, které jste mi poslali ohledně s touhle myší. Udělej s ní montáž, OK. No. A teď musím splnit další úkoly, které jste mi poslali ohledně téhle myši. Jak si s myší a setupem spokojený? Ale abych řekl, že s touhle myší moc spokojený nejsem, logicky, když stala 49 korun, tak jako co se od ní dá čekat a hlavně kvůli tomu, že je jako strašně malá. Vyhoď tu myš z okna. OK. Tady myš a já jí teda hodím z okna, hej. Ok, a jdem se pojít dolů. OK, kámo. A vidím, že to asi myš přežila, já jdu zkusit zapojit, pokud to funguje a vypadá, že se s ní jako vůbec nic nestalo, takže nice. Ok, a já už tady jdu jen takhle připojit a tak funguje, kámo, svítí, takže nice. Ok, ještě jsem chtěl říct, že tady tohle není jako žádná rozežrnost, já jsem věděl, že se nerozbije, protože jsem zkoušel s jednou myší, která už je dávno rozbitá, takže jo, jdem na asi další úlohu. Ok, tohle je asi spíš otázka, ale je dobrá ta myš? Ok, už jsem to jednou říkal, nebyla to úplně konkrétní otázka, takže já bych řekl, hej, jako za 50 korun, samozřejmě, že jako špatné, ale co jak můžeš čekat od té myši, za mě se třeba víc vyplatí si koupit třeba už myš třeba za 150, jako pokud chceš jako začínat nějak levnější, tak a tam si už jako koupíš mnohem lepší, nebo za 400, co mám já. Urob drop test, jako vážně? Akorát, že vůbec. Komunitě jste hlasovali, že jo, tak jdem na to. Na drop test jsem si připravil takový karton. Nově, kdyby papír a mám tam různé jako challenge, co tam musí splnit, tak jdem na to. Tady máme myš a jeden metr odhadnu třeba z téma. Jo. Hej, moc se teda omlouvám, ale vy jste hlasovali, že chcete drop testy, že to musím nějak udělat. Tak jo, jdem na to, takže level 1. Tohle si rovnou můžu odkrknout, že jsme to dali, takže nice. Teď musíme dát 3 metry, což je to celkem dost. I to budou nějak 3 metry. To je jako trochu uvolnilo, kámo, takže já budu zkusit ještě, pokud fakt funguje. Jak můžeme vidět, tak krásně svítí, kámo, ale jak můžeme vidět, tak to kolečko
je už prostě propadlé, já nevím, pokud bude fungovat, ale jdem to teda zkusit. OK, tam již reaguje hodně jako spožděně a bohužel tam nefunguje to tlačítko, takže nemůžu přepínat a ani fajtit, ani nic kopat. OK, a asi pro tohle video by to bylo vše, pokud se vám líbilo, budu strašně moc rád, pokud zanecháte like a odběr, protože tohle video mi bylo strašně moc práce a budu rád i pokud tohle video sdílíte a mějte se pěkně a čau. A v komentářích máte odkaz na Discord server, tak budu rád, pokud se připojíte.